Kamaráde, tak už se posouváš, ale už se posouváš. Stojíš, seš usazen, vole. Konec světa se blíží. Nastal koronavirus, zemřelo spousty lidí a konec světa se blíží. Pověst je pravdivá. Bude muset tento mužík dojít ke vsi do Pšice. A kdy, to zatím nevím. Každopádně já tento kámen mám velice rád, proto jsem si na něj stoupnul. A dobšický mužík je kámen, který v Kojetíně opravdu nemáme. Jsou velice zvědavý, kdy se teda, jak to tam teda bude vypadat v Kojetíně, protože jsem se dozvěděl, že se tam stěhuje skalná vata. Já jsem ho vykotlal, ty krávo. Ne. Že se tam stěhuje skalná vata z půdy. Že tam bude vyklizená půda. A to je teda věc, kterou se dozvěděl. Mužík pochodující ke vsi do Pšice. Menhir. Kámen v zemi. Za ním je ještě vykotlaný pahýl. Vykotlaný pařez. Já zkusím ten pařez skotit. Vzhledem k tomu, že on tady nemusí být. Jo. To je starý pařez. Nevím, co tohle je za pahýl, každopádně je to kráva jako řemen, vole. Brachu, vole, takovou, vole, baldu, vole. Nasrad na něj, vole. Nechám ho tu luftovat. Já ho odtáhnu tu svý. Těšil si do Pšice, bratřičku. Pochoduješ ke vsi do Pšice, vole. Aby se mužíku líp pochodoval. Má nastal konec světa, vole. A ty půjdeš, kokote. Navrh, vole. Zhníješ 100 let tady byl na zmetí. Nic se tady nedělo. Bylo tu kus země, vole. Jo, v Kojetíně. V Kojetíně prostě tyhle ty místa nejsou. Je to čistý menhir, dobšický mužík a jsem s tímhle místem nadmíru spokojený. Stát zde bude a pochoduje k obci do Pšice. Ten pařez už je dávno v trapu, to znamená, že jsem ho tam odmrdal. Já se říct, že jsem ho tam odfrčil. Tady tento pahýl nikoho nezajímá. Tohle je pahýl, který je v trapu. A stačí, když, hele, já půjdu na osadu do Pšice. Ale tenhle pahýl je v trapu. A o tenhle pahýl se nikdo v téhle zemi nehodlá stát. Protože já, vole, já když vezmu tenhle bálec, vole, jaaa, už je v tyku, vole. Je tady krásně.
Je, tady krásně, začal foukat. Fíj.